kurva, jsem levej, kámo. Už jsem naštěl pasu, ale tady u mě, nejspíš. To bude U on. tebe? Jo. Je v okýnku, on střelil z okýnka. Z jakýho okýnka? No tady v té budově, co jsem já, tak ona má boční ty a co je tady okýnko. A byl úplně vzadu, byl u okýnka, že měl to... Ne, Jo, on to nastartoval Padzu asi. Nebo někdo. Ještě tam je týpek u hele. no ten typek je tady. Ale já ho nemůžu piknout, vole, protože já mám jenom skarháčko. Já se spíš divím, že ti nezaleze tady do toho vchodu, abych Já mohl já napálit. Já se divím, že jsem se netrefil. Jako kámo? Kam to lítalo? A ty máš granát? Ne, Já mám. Počkej. Mám jeden. Tak můžeš to zkusit, no. Mám jít za tebou, jo teda? No, pojď. Já si myslím, že to bude určitě ono. Já jako mám šedou obrazovku, ale řekl bych, že to je byl Mar. Pozor, tady A kde jsou otevřené jsi? dveře. Ještě jeden patro. A tady jak jsou otevřené dveře, tak je úplně na konci. Pičo. Okna. A on tam má barigády, takže tam jako nevidíš. Myslíš, že to tam A hitnu? někdo na to běží? To bude na mě, ne? Ne, tam zombík tam někoho bouchl. Já to proběhnu, a on bude třeba po mně? On to hodil zkrátce. Jo, máš ho. Nice. Co jsi říkal? Že jsem hodil krátce, ty hnusobído! Běžím tam za váma. Ale to jsi mi říkal, že to bude on. ale teď můžeš jít tu Helenu, bráško. Jo, tak já jdu. Běžím tam za váma. Já běžím na tuhle teda. Jo. No, aspoň zkusím. Týpek u mě? U mě týpek? O 200 metrů, nevidím. Píču, kam běžel? Nagírovanec. Ty jsi mi zavřel dveře? Mrtvej. Je to... Týpek mě. Nevím kde. Běžím. Letím, Dobrý, leď. A mizíme, pojď.